Teda mám udělat ten easter egg? Jasné. Okay, tak to dělejte, já nevím, co se má dělat. Já ti budem budeš říkat běhat jen. A nemám. Máš to, budeš máš to otevřené? Zombíky. Nebo? Mám, no, ale nevím, jestli to je to, co jsem měl předtím. Zvedneme si difficulty, ne rovnou. Ať to máme trošičku těžší. Otevřené to mám. Takhle jumpu taky z baraku. Po břichu. Takhle. Z okna. Můj oblíbený styl, jak se nejrychleji dostat z třetího patra dolů. No, potřebujeme udělat ten jetgun první. Yes, sir. Musím tady nechat, teď na zombíka. Teď neprogresujeme dál. Mm-hmm. I když... Musíme progresovat dál teď stejně. A jo, ale... Zkus tady ta pizza, dal bych teď. Dobré, já jsem ho punchnul, ona odletěla. Oh no. Au. Pojďte hitnout do tohohle. Do čeho? Tady, hitni do toho. Jo, to ti dá ty. Dostane jenom jeden. No tak mi to dalo 100 coinu. No, to dostane jeden za kolo. Beru si kablo. Ale tady. Když máš ten perk, jak dáváš ty větší damage, tak ti to dá všechno. Tak ale co jdeme dělat? Další kolo. Další kolo, musíme se dostat k těm. Tady je mrtvý zombie. Okay. Musíme tady doleva, ne první? Jo, jo, nejlépe. David, kupujeme nejvíce peněz. To může kupat na půl teď, ty dveře, víš? Ne. No, jak ne, dělám takové ne. To už není jak v BO2. Já jsem kupoval první dveře, kam musíš ty druhé. No však. Už to můžeš platit půl na půl, no. Potřebujeme David ten jet, ten water pressure udělat první. Jo. To už vím. A potom můžeme hned koupit za salvage ten tu ruku od toho typka a jít do toho shopu. Tak tady kupte půlku a ještě tady tam a ještě tady. Potřebujeme jít jo. Přece. Jo. Jenom tady no. Kolik stojí ta ruka? Ta stojí 12 pade, tak mi to nechávají, když tak na zemi ty zelené. 12. Jak máš teď ty? Nevím. To tak má. Tady máš, tady máš. Tady je zelený. Na co máme dělat dal? No, peníze potřebujeme. Ještě dvoje. Tady, Dana, pojď za mnou. Tady potřebujeme jít. Jo. Tady to otevřít. Můžeš si jako pančnout nůž? Tam můžeš. Ne, bychom měli být. Nahoru. Tady koukal na video. To je to stejné. A tak my potřebujeme se půjde dostat nahoru, ne? Jakoby ne, tam je jenom pack a punch, ten postupně. A že potřebuješ k tomu stroji tam jít. A no dostat ten klíč. Tak. První potřebujeme ten jetgun. Jo. Ten se staví tady v tom motelu a v tom... Což ten achievement, Dane? Teď ty? No, jako mohl bych to zkusit. Okay. Jako zombi, teda zombi, dělat na gol ten nůž mi přijde teď trochu těžší, že tam vůbec není žádný ten launch na to. Že to fakt musíš těm lidem přijít úplně blízko. Není tam žádný ten lock na ně. Jo, přímo no. To jsem to v mulčaku zkoušel chvilku a jako nebylo to tak jednoduché, no. A ty máš level jaký David v mulťáku? Tak to je stejný level, i tady. Mám tu valve, jdem David do toho. Vím jeden level. 27 mám. Máš jí, Dane? Jo, jdem okay. Do bowlingu. Dělat tam to s tou vodou. 27 level jsem. Ty jsi kolik? Já jsem viděl, myslím 40, ne? Nebo nějak tak. 44, no. Jo. A koukal jsem se, žádný fresh start není ten... Není? Kalikarga. Okay. To tam ani, já jsem, to myslím není ani na výběr, aby si dal není, fresh no, start. Není, no. Jo. To škoda. To byla cool kolinkarda. Jo, byla no. Aspoň ještě guma. Jo, dedikované prostě. Jak to otevřu? Pamatuješ si to do toho, no. Musíš do toho bouchnout. Jo. A pak to drž. Teď si budu spawnat zombici. Držím. Tak to. Tak mě kryjte. Yes. Tady ti fucking animáci jsou creepy AF. Pavuci. Jo. Vermíni. Ajaj. Armorovaní kabři. Ahoj, uhru. Pusto, Dane. Pusto. Au.
Jsme si, aha Martine, dole. My si možná měli první jako nakoupit zbraně. Jo, no, vezmu, počkej. Vemo, já tě kryju. No. Giddy up. To jde, jenom... V brokovní se nedává žádný damage v začátku. Tahle se moc ne, jo. Vemte to. No, to je useless. Tak teď se to hodí na to. Ještě ne, teď je jich tu 10 zombíků. Okay. Počkej, nech tady toho. OK. Mm-hmm. Oni vlastně budou chodit, dokud to budeš točit. Au, někdo. No, nice. Ještě 500 budu potřebovat pak. Tak, máme to? Těch zelených. Jdeme ven? Nebo jak? Jo. Teď potřebujeme ten, ty wiry. No, tak zaplatil jsem polovinu. Potřebujeme... Jo, máš to. Jo, potřebujeme koupit wiry, ten... No. Ten... Toho chabra, tu ruku. No, to je za ty zelené. Kolik toho potřebuješ, těch zelených? 1300. OK, mám 700 pade. Já mám 800 pade. 600 pade. Já potřebuji bednu, kde je bedna? Tady vzadu je bedna, já si potřebuji rolnout nějakou zbraně. Ta broka je teď useless. Dobré. 900 pade mám. Tady na zemi zombík, bych ho nechal. Jo, to je ležák. Nedá se to fakt dropnout, předtím se to dalo vždycky dropovat. Ne, nevidím nikde. Počkej, já se pojďme do toho, do kláves, co se dá všechno dělat. Podle mě ne, tak mám 1000, tak to je jedno. Interact next weapon, aim, weapon mount. Točka bedny. Otvírám tady nahoře, nebo co? Jo, jo, tam. Tam je ten, tam je pak pekopáč. Já si taky vezmu zbraň. Než jako LPDVčko. Už jdu taky. Co je? Armor je lepší, ale ty jsou zbytečné teď, to je to 4K. Kamu, Goofy je z pistole zas. Nech mi jednu to jako točnout. Vem ji z toho aspoň, ať ji máme. Já si vezmu klidně. Goofy je z pistola. Aha, to je full auto tady tahle. Teď já. Kaš. Jestli máš dragon, tak to líbuju. Už jsem myslel, že tam vyskočí. 1000 máme, no, tak potřebujeme ještě jedno kolo nejlépe. Jo. No, tak neotevřem už Pekko Punch, nebo něco? Tak můžeme jít to nahoru otevřít, tak pojďme. Co vlastně ještě tady jsme dělali? Jo, my jsme ještě dělali ten bowlingový, ale ten je useless. Ten bowling je na nic, teď to je, to nepotřebujeme. To je jako... To nestojí za to. Jo, ještě potřebujeme toho týpka z toho stůl shedu. Už to klepne ten magazín. Jo, nahoru, jo, musíme zabít. Cože to? Tak tam že půjdeme u toho reloadu, ten prostě klepne tu zbraň. Klepec. Můžeme jít na ten hřbitov, no, tam udělat jedno kolo ještě. Já jsem zaplatil polovinu, zaplatím. Yes. Okay. Tak. On může vyběhnout teď zprava tam. Jo. A to nevyběhnul. Tady je fucking takový, to je takový fucking chaber musí jít. Nevím, ten gravekeeper, ne? Nebo jak jsem jo, přesně. Tady zaplatím půlku, tady na to taky ještě. Tady je ten nejlepší armor, aha. Aha, no, dobré, kolik to stojí? 14? Vůbec. Jsem to koupil. Jo. Do kostela. Tady jsou prej na tom plechovky, které když střeš, tak dostaneš. Taky. Dobrá, tak ta pistola je úplně useless. Jak multiplayer v core. Připadá mi to tak, no. Ty dám third person, chichi. Double pointy. Let's go. Vidíte to v tom overallku? Nevidím zatím. A tady to droplo, mám to. Nice. Tak to můžeme jít otevřít. Já si jdu Pekko punchnout. Jo. To potřebuji koupit? Tady. Jo. To pojď. Tak.
Dobří to. Máš už ty? Máš už na tu ruku? Mně chybí 50. 12 pade mám. Tak to kup. Tak. Dobrý. A musíme to obejít, tam to není otevřené. Aha. Si jdu vylepšit jenom zbraň. Tak tady, tudy pojď. Jo, tím týpečkem, že? V 10. roundu nebo v jakém, musím otevřít. Jo, to si to můžeš koupit. To taky se dá, ale můžeš si to koupit. To je ty dveře, jo jo, to je ty dveře. Tak. Tak. A teď tady na ty, na ten bordel musíš mačkat F-ko. Koukat se, jestli ti z toho. Vyskočí toto. To nevidím nikde. Tady to. To. Tak. Teď máme všechny tři. Jo, můžeme, no. Jo, necháme to Danka vzít. On si to vezme. Já už to tam jdu dát. Jo, jo, tak to běž to. Vycraftit a vem si to. To může teď jenom jeden vzít. Bacha, jde tu zombaž. Au. Au, odvedu ven. To. No a kde to je, to ty figurínky? Figuríny jsou tady, když půjdeš v tom comic shopu. Jo. V tom comic shopu jsou, myslím, 4. Pravím to na střutávom, jo? Jo, tady je jedna. Jo. Ne, tímhle, no. Tím to, no ano, tím jste vybuchl, ale nevadí, máš to? Musíš čekat, než se to recharge-ne. Aha. Tak čekaj, ojo, tady hodně. Tak jdeme pryč, osuč. Jo. Okay. Počkáme na jednoho, ale bude zase. Levím to teda, natusávám. Ano. Okay. Co zkus na ty zombiky. No jo, už to vidím. No to teda mám. Hey. Říkám. Mám další. Oh shit. Počkej si, až tady bude jeden, to je zbytečné dobrat. Teď. Jaká moucha mi tady vletěla, fuj. Já si jdu rovnou zbraně. Nechal brokovnici vylepšenou. To je pak nuke, ale to nebudu brat. Mhm. Kamu mi padne druhá pistole, no tak to mi je normálně zlé. Jako... Lít. Já si potřebuji vyměnit. No, to je dobré. Aha. Jsi proč ho zabil? Okay. Nevím. No, tak tady. Já to nepil. Media. No. Tady. No. Tut. Já jsem to vzal už. Tady jsem to taky vzal. Takže jsi, okay. Tak to mi byly mít 4 už, ne? Jsi vzal tady. No, no, ano. Ok, tak pojď dál. Pojď za mnou. Jdu. Musíš z vrchu, ne? Jo, to musíš tady, jo, jo, tady na tu střechu jít. Okay. A tady jste střechy dobrat. Mám. Tak. Pak tady v tom, ne, v tom okně je pak něco jiného, ale to taky musíme vzít. Jo, tak to můžeš, vem to rovnou, no. Musíš tady naskočit. To dajvnul. No, exfilnout, ne? Kamo. Dobré, co děláš? Musíš toho vyššího. Snažím tam skočit, ono to dají z toho nižšího, ale ty vole. Dobrý. Mangler. Jo. Dobrý, přebijeme. Ta broka nedělá nic. Si, vyp to, vyp, vy. Ten žákalo PDVčko nedělá nic. Dobře, já jdu zpátky. Kamu. Max Arma. A ah, jo, to mám. Tak pojď nahoru ke kostelu. Fire sale. Dobro. Tak počkej, jdu si, to, jdu si dát rolku jednu. Já taky. Tak nechte jednoho zomboše. Au. Dragon, uuuu! Aha.
že to libuju. Tanku, ber to, ber to, ber to, ber to, rychle, rychle. Dělej, potřebuji koupit, nech mi. Tak jo. Tady na té liště, ne? To, jo, to vidím, tady na té liště to je. Pepečko, okej, okay, no. No, a kde ještě David máte, to bylo? Máte tady ten... Na zemi, vemte si to. To jsem nechtěl. Kde byl David ještě další? Ten toho kostela jsem vzal. Na tom kostele si ho vzal? No, tady byl. Okej. Okay. V tom případě... by měl být, když půjdeš tady za mnou, dolů. Aha. Where? Takhle, to cucej. Já už to vidím. Tak, no. A poslední by měl být tam zpátky na tu ziplinu. A tam skočíš na tu budovu dolů. Ten zombie, jaký má drip, ty kokos? No bekáněj. Tak ho viděli poslední dobu. Abel? Aha. Tak, tady ziplinou. Pojď. Jo. Tady tohle. Tady skoč dolů. A tady to namíř. Tam je ten, ta figurka. Jo. A tady když to teď vezmeš, tak by to mělo být všechno. Jo. A jo. Zabij ho. A mělo by ti to vyskočit. Ten achievement. A tady, když půjdeš a koupíš si tady tu trapu, tak se budeš rychleji chodit ještě. Jo, tak to když to koupíš, tak budeš ještě rychleji jezdit. Tak pojďte. A ten easter egg? Já jsem Homelander. Jo, to je. Tak zabij. A to už jako bude na furt? Ne, to trvá jedno kolo. Naštěstí ne. Dobré. Au. Zabiju. Auto trošičku damage. Skemnu lidě. Kamec. Au. Boši tady. Au. Jau. Chcete otevřít ten safe? Tak můžeš jít po těch papírkách. Ten safe, potom se tady budou padat ty klíčky s ním. A kde byly ty další dva papírky dané? Na bowlingu, jsi říkal? Na bowlingu. A kde na bowlingu? Na tom, tam na baru. 01, 57, 08. Ale nemáme ještě klíčky, takže Já jeden mám. No, tak to mám otevři a jdem dovnitř. Poslední. Pojď dovnitř. Já se snažím. Kde je Fko? Co tam je? Aha, já tam mám baseballku. Já taky. Nějaké... What? Politics? Co to je? Oh. Ten zvuk, když tu playskáš tu baseballku. Nejvíc nálas. Tě zbuším někam potem. Čekaj, tady je nějaký... Money talks. Jo, ten boxík. No to. Tak zpátky jdem. Yes, sir. No. Mám ten kanister furt na sobě. To máme zabít? No to není. Jo, tady ty můžeš. On se, to se pak uvidíš, on se z toho spawne takový jeden big boy. Co? Dobré, 10 sekund. Ten portál, že má obrana. Jo, to je pohodě. No, já už jdu tady, s tím kanisterem. Tady máte RCXD. Cool. Dobrý. Nahytovat, ale nezabít, jo. Okej. Okay. Jak to poznáme? Že kolem něho bude fialový ten, takový fialový... glow. Asi na čtvrtině to začne. Au. Dobré, moje headshoty dávají tisícovku, WTF. Ještě? Tak počkej, opatrně teď už. Do toho hitujte jen jeden, ne? Už je fialový, už do něj netřílej. No tak zapni trapu. Tady tu? Jo, zapni.
skupiny. Mám to. Nice. Teď to vezmu. Pome. Budu dělat tu. Dělám ti místo. Pojď. To bys měl stihnout. 90 sekund je hodně. Běž. Minuta 10. Dobré. Ne, běž prostě, klidu. Nemáš času, jak cip. Okej. Tak si zajdu ještě pro pekvač. Dobré, no. To máš dokonce timer aj. Aha, to je v klidu. To je dobrý, aspoň. Už si nevšim. Tak. Máme. Máme to tam? Ty ještě dvakrát? Ještě jednou. Ještě jednou. Ale ten druhý je trošku problém. Tam musíš vytvořit jako kdyby ty... Okay. ...ty věci a nějak divně to tam nakomponovat. Tak pojďme. Počkej, vem si ho. Se podívám. Beru si ho. Aha. To jak se bude zrychle spawnul. Bez varování. Ber ho. Tak se vem. To je do té banky. Po tom, co to uděláme, tak můžeme pár kol se nafarmit body, aspoň něco dáváme. Taky panče a tak, no. No jasně. Protože pak tam budeme v tom stícně jenom prostoru v tom čerči. Jup. To kdo do toho hitnul, jaký zomboš? Nějaký pepan. No. Nice. Tak teď big boy? To nahitovat. Nahitovat, okej. Na fialovou. To je jiný. Mám běhni za mnou. A mám hitovat. Já vím, do hlavy. Je přímo za mnou. He's right behind me. Mori. Jenom jeden hitujte. Jo. Au. Dane, jenom ty do toho hituješ teď, jo? Jo, už. Okej, dovej si ho tam, udělej si co potřebuješ. Je tady. Můžeme ho hitovat? Jo. Dobrý. Jsem to. Jdu. Tak to stíháš hned teď. Jo. No. To kdyby obešel celou mapu, tak by to stíhal. Yep. Au. Tak. Zas necháme jednoho, uvidíme, co to udělá. No. Tady mám jednoho. A co teď teda? Teď no, farmit? Farmit, no. Survive okay. Final Encounter potom můžeme zapnout. A to je, okay. Že budeme interaktovat a budeme zabíjet elitní zombíky, no. Ok, tak já si jdu koupit stamina teď. A teď potřebuju pekopan, že ten si dám. Ten Reagan na level 1. Vem ho David, já potřebuji alt upnout. Jo. Co si mám koupit v PhD flopper, to je dobré, ne? David, to si koupit na ten Reagan. Mhm. Tak to je jako, že jumpuješ, no, dáváš damage. No, ale že ti ne, tvoje vlastní exploze nedávají damage. Mhm. To je pro tebe dobrý, no. Jo, kolik to stojí? 2,5 myslím. Mhm. No. No to nevím, no. No tě ignorujou, ti zombíci. Jo? Jo, mě kdyby. Dobře, kdy solo ty score streaky bys nemohl použít, že? Jo, to je jasné, no. Napalm tady. To je fun, jak ten vrtulník jde vidět. A jo. Aha. To je další, no. Všechno to tu pokropím. To je ten, co si chce vzít, David, potom. Jo. Chci dokoupit rychle. Ty ragdoli těch zombíků, jak jdi tady pryč. Printík si dokoupit. A co děláme teď teda? Už můžeme tak mi chybí ještě 3K mi chybí a můžeme jít na to už.
Okay, tak mi chybí 5 a můžu si dát ještě na druhou zbraní, tu dvojku. Jo. To tam dofarmíte. Musíte to potvrdit. Já nevím, kde je F8. Kámo. Tak to jako... Na plavecnici. No, aj... Já nemám světlo, já nemám fucking... A jdem na to. Tady možná ten mutant injector, tady se možná bude hodit, jo, aj. Jo. I toto. Au. Pomoc? Mhm. Ty kokos. To je zajímavý. Ten. Já si jdu. Jako já jsem mrtvý? Nejsi, dobrý jsi. Jdu se utočit David milíčkem. Večko mám. Jsem. Fight Mangleru proti sobě? Jo. Pocem, bore. Tak, mám ho. Můžu to vzít? Nemůžu. Jo, můžu. Boom. We go boom. Dobre, no. Že ty malé můžeš tak rychle zbušit. Už z toho jdu pryč, oh no. Čeho? No z toho. Au. Let's go. Co teď? Třetí kolo? Mhm. Jo. Ne, já myslím, že tohle je poslední. Kdybyste chtěli ten, no, instakill, tak řekněte. Na se bude hodit, možná ho zapni. OK. Jo, zapni. No, dávám ho. Dávám ho, tady je u mě, pojďte si ho vzít, dělej, ber ho! Pomohl jsem ti. Nechápu, jak žiju. Já jsem ti to vystřelil zezadu. Dobré. Za chvilku, můžu mít peko paní na trojku. Au. Zabijte toho Trigolta. Velkej, tady u mě. Rozbil jsem mu, plat. Mrtvý, jeden. A to jsou dva tady. Tři jsou. Tři, dobré. Berou chopper gunner možno, I guess? Jo. To asi nejde, jo. Tady, no, to, nevím, nejde. To nejde. To nepůjde tady. Máš to turetka by se tu hodila, že? Mhm. Možná. Druhý dead. Nice. Abomination last? Ne. Já nemám platy žádné. Same. Ty vole, au. Já taky ne. Au. Mrtvý. Díky. Jsem mrtvý. Au. Ne, já jsem, jo, on nás zdrupnul. To nás, jako, všechny? Aha. Bye. Jo. Máme to. Bye, Dark Eater. To je ta pláška, ty kokos. No interruptions for this next part. Aha. Friends for volunteering to take my place here, or in your parlance, thank you for being voluntold. Now, if you will excuse me, I have a few scores to settle. Bye bye, Dark Ether. Aha. Ono jako. Chceme kontinuovat? Chceme continue playing? Můžeme, ne? Jo, můžeme exitnout ten. Extra, no. Tak dáme continue? Jo, dávám continue.
Ať můžeme mít extrakt na asi bonusové víc body. To je bude z nás tam prostě leftnul. A čau. Dobré. Co to je? Dobré. Ty si můžeš vylepšit ten... Hele, rega, dobré, země. Těch zbraní tu. Počkej. Aha. Pack punch, tady máš na pack punch dvojku. No to mám. Jo, to tady je ray gun. Tak já si to vezmu. Dobrá, všechny perky. Máme nice. No, let's go. Team galera. Nice. Piu. A počkáme extract, tam můžeme mít, no. Jo jo, to bude na 25. ne, ale až. Myslím, že jo. Já si jdu koupit okamžitě ten level 3 armor nahoru. No. Já potřebuji platy, no nějaké. No však přesně. Já si koupí platy. Po workbenche. Tak. Jo. Je Canadius, kámo, to je shit. Já to taky nemůžu Canadius. Se bugnulo nějak, no. Musíme normálně. Ten Abomination tady? Super. A homie, fakt. Rayganem to dá. No, ten Raygun dává čočky, jak ty. Ještě 25. Malé zombíky, no. Nejlépe fokusovat. Ne, fokusovat Abomination. No, tak jo. Ano, nice. Sere. To zabij. A máš 20 sekund na to nastoupit potom. Já jsou ti zombíci. Nejsou. GG. Oba. Ha. To mi úplně nějakou random zbraň. Základní M-ka prostě. Zase mě chytají. Klasicky. Místo toho Rayganu, no. To je základní M-ka. Jop. Easter egg a ještě X-Fill, prosím vás. To budou insane body. Jop. Doufám. A tak David je level 1, ten to nepotřebuje. Funny guy, fakt. Dobrá, žádnou endscreen nebudu mít, nebo? Jsem tam nečítal, 28, 29. Samary, musíš to otevřít, myslím. Něco? Ne. Mě to skipl dal doménu. Mě taky. Nebyl jsem 27 level a jsem 31. Takže asi tak. Ne, já jsem dostal dva levely. Já jsem 46, no. Ale 9 level na brokovnici, no, aspoň. Nice. Ale tež má, jdeme multiplayer? Můžem. Jo, počkej, a tam je ještě skin na ten. Wonder Weapon, když si otevřeš, tak máme skin na Raygun. Za ten easter egg. Kde to vidíš? Jo, tady Wonder Weapon. Jo, Wonder Weapon, no. Skin, jo, Raygun máme. No. Modrý, let's go. No. Plus ještě tam jsou další věci. Máš tam... calling cardu. Nějakou? To jo, tu novou, tu... S tou lepkou, že jsi to udělal předtím, než byl guided. Ten. Jo. Kde to vidíte? V čem? Barracks, customize, calling card. Calling cardy. A bude někde s takovou lepkou točící se, když až zombíky, jo, tak Liberty Falls a máš je tu completed točící se. Early, jo, jo, jo. Ano. Tak cool. To je lepší, to a si tam dám. To je? To je v career? Zombies? Ne. Já to mám, když jsem si dal calling cardy a prostě all. Zombies, nebo, no, nebo tam zombies máš. Jenom, no, a máš to tam. Liberty Falls, ta paní s těma laserovýma očima. Jo, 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 to je pěkné. To je dobrý ten. A pak jsem dostal ještě druhou a ta je za 100 enemáku jedním single score streakem, ty kokos. Taky sick. Jo, early i standard máme. No tak to jde automaticky tu standardní.